Tak dobrý den, jsem Marek Loskot a představím se asi vlastně celou tady tuhletou prezentací, protože, jak mi bylo řečený, má to být vlastně primárně o těch vlastních zkušenostech, jakoby z toho, co jsme, čím jsme prošli, nebo čím jsem já prošel. Moje prezentace je vizuálně trošku jako minimal. A kdybyste chtěli jakoukoliv z těch věcí, o kterých budu mluvit, třeba vidět, tak ji můžu nějak jako rychle najít na internetu, ale a po cestách vlakem se strašně špatně jako komunikuje s internetem, protože připojení pod 10-tisícovým vedením voltů je poněkud nestabilní. Takže jsem nemohl jakoby tu prezentaci připravit trošku vizuálně zajímavější. Ta prezentace je vlastně rozdělená na tři úplně základní věci. Kdykoliv se mě ptejte na jakoukoliv z těch částí, je to rozdělený vlastně na tři projekty, ve kterých vlastně ještě pořád jsem, až na jeden, který teprve nedávno skončil a byl poměrně zásadním jako můstkem právě mezi těma dvěma dlouhodobýma projektama. A já vlastně začnu úplně na začátku tím, že co jsme založili asi v roce 2007, a to je firma Filmochod, kterým jsme odstartovali takové jako soukromé podnikání. A tu firmu jsme založili právě ve věku a asi i v situaci, ve kterých se valná většina z vás právě teďka asi nachází. A protože Filmochod jsme zakládali v době, kdy jsme studovali, bydleli jsme doma a živili nás rodiče. A to je vlastně celý začátek jakoby mé prezentace, která nefunguje, takže moment. Nevím proč. Tak. A já jsem vám něco chtěl říct o tom, jak si založit vlastní podnikání, protože s tím mám vlastně dlouhodobou zkušenost. Prošel jsem několika projekty, které jsem pomáhal zakládat, ale primárně asi nejvíc vám řeknu o Filmochodu, který vlastně má teďka nedávno, vlastně v březnu měl 8 let od svého založení a prošel spousta různýma fázema, ať už úspěchu nebo zmaru, deprese, rozčarování a všeho možného, zmrazení a rozmrazení a zmrtvých vstání a tak dále. A za těch 8 let toho stalo opravdu hodně. A vlastně po té osmileté zkušenosti můžu jako říct, že asi nejlepší, co jsme mohli kdy udělat, bylo založit si tu firmu v době, kdy jsme studovali, bydleli jsme doma a nikomu jsme nic ještě nedlužili, neměli jsme žádné hypotéky, měli jsme prostě vůbec žádné závazky, ženy, děti, nic. A díky tomu jsme si mohli dovolit v podstatě experimentovat, mohli jsme dělat úplně cokoliv a hlavně jsme do toho mohli jít s tím, že jsme o tom biznesu vlastně skoro vůbec nic nevěděli. A já jsem studoval filmovou vědu, nebo respektive ještě stále ji vlastně studuju, takže jsem jako takový ten nekonečný typ studenta. Když jsme firmu zakládali, tak jsem studoval bakalářský studium filmové vědy. A bylo to takový, že nás samozřejmě nikoho nebavila ta teorie. A tady si myslím, že možná budou některé styčné body. Já jsem se díval na, jak to máte nazvaný, uplatnění absolventů na teorii interaktivních médií. A přečetl jsem si ten text a pochopil jsem, že v mnoha jakoby věcech asi mi budete hrozně dobře rozumět, kde jsme začínali, protože věty typu absolventi teorie interaktivních médií budou způsobili k samostatné teoretické a kritické činnosti v oblasti umění interaktivních médií a k vědecké publikační a tvůrčí činnosti v oblasti umění nových médií. Takže vlastně můžete dělat všechno, jo. To je super. To je jako, sice mě trošku zarazilo, své znalosti budou moci uplatnit například při organizování přehlídek umění interaktivních médií, to už je hodně konkrétní, v kurátorské praxi, při tvorbě a publikování v prostředí nových médií, ale i při tvorbě CD-ROM publikací a dalších vznikajících forem esteticky formované komunikace prostřednictvím interaktivních médií. To je zajímavé samozřejmě a chápu, že vy si budete muset tu cestu najít taky asi úplně sami. A že vám to studium asi jak pomůže ve spoustě věcech, ale asi vám tu práci jako přímo nedá. A to je možná i moje stejná zkušenost, proč jsem vlastně už v době jako bakalářského studia zakládal vlastně SROčko, a ještě v době, kdy jsme museli zhánět 200 tisíc, nebylo to tak jednoduché jako dneska, kdy přijdete a za hodinu ho máte hotový. A proč jsme si mysleli, že to nemá vůbec žádný význam. Zpětně musím říct, že to studium význam má a docela velký. A vlastně v průběhu té prezentace vidíte, že se vlastně pořád jakoby v některých těch institucích jsem se objevoval vlastně znovu a pořád jsem se vracel.
Filmochod jsme začali dělat proto, protože jsme si mysleli, že filmová teorie nás nikdy neuživí. To je asi stále pravda. A nicméně, my jsme chtěli být hrozně praktici. Všichni, kteří jdou na filmovou vědu, chtějí být strašně jako režiséři a chtějí jako se dostat ideálně na famu a filmová teorie je vlastně jenom takový jako předstupení k tomu, abyste se dostali na famu a všichni si myslí, že budou ti velcí režiséři. A bohužel nikdo si nemyslí, že by mohl být producent, což je poměrně zvláštní a z mého pohledu současného angažmá ve Státním fondu kinematografie mně to přijde naprosto divné. A vlastně nechápu, kde se tady jako ztratila celá tady tahle ta snaha být vlastně tím hlavním tvůrčím činitelem, který to celé jakoby skládá dohromady, a to je producentem. A k tomu se potom taky dostanu ještě, protože to je vlastně jedna ze změn, kterou prošel úplně v poslední fázi Filmochod. A čím jsme vlastně prošli jako Filmochod? Když jsme začali, tak jsme byli úplně amatéři. My jsme měli jako teoretický background prostě ve filmové vědě. A znali jsme spoustu filmů, viděli jsme spoustu filmů, znali jsme celou narrativní strukturu těch filmů, pamatovali jsme si hlášky, a znali jsme všechny jména režisérů po celém světě a viděli jsme filmy, které nikdo nikdy neviděl, ale nic jsme nikdy nenatočili. Takže jsme se rozhodli, že si něco natočíme. Já jsem vám to chtěl hrozně pustit, protože to byl vlastně první film, který jsem udělal. Ale já jsem tím, že jsem nebyl teďka delší dobu vůbec doma, nebo dneska jsem teprve přijel do Brna před chvíli, tak jsem ho jaksi nemohl vzít sebou. Nicméně, když se na to dívám, tak se prvé strašně rudnu, takže možná dobře, že jsem to nevzal, protože se vždycky jako stydím za ten začátek. Ale ono je to vlastně hrozně humorný, protože tam jsou všechny ty jako počáteční chyby, které jsme tenkrát považovali, že jsme vytvořili to skvělé dílo a byli jsme z toho hrozně nadšení. Takže to byla úplně ta první fáze, kterou jsme prošli. Nám se podařilo najít poměrně jako dobrého mecenáše na startu, kterého jsem ukecel, aby do nás nadspal peníze. Do dneška se divím, že to udělal, ale se kterým jsme se vlastně po roce a půl velmi dobře rozešli, protože po nás nic nechtěl, nechal nám všechnu techniku a my jsme pokračovali dál v našem biznisu. Čímž jsme se přesunuli mezi zkušené tvůrce, protože jsme měli techniku. Ale zkušení tvůrci jsme byli hlavně proto, protože už v té době vlastně po tom roce jsme realizovali třeba 10-15 věcí, které nás hodně proškolily jako primárně po té praktické stránce. A vlastně potom za dalších několik let jsme se dostali k tomu, že už jsme udělali opravdu větší reklamy a začali jsme si říkat o peníze, kde už jsme jako nebyli ochotní dělat za pár tisíc prostě klasickou štábovou produkci. A už se z nás stali zkušení tvůrci, ale bohužel nám chyběl ještě ten podnikatelská, taková ta jako business driving force, kdy jsme vlastně nevěděli, jak podnikat, byli jsme tři a pravděpodobně asi znáte Adama Hrubýho, který je asi podstatně větší celebrita Filmochodu, než jsem já. A ten ještě s Jiřím Fialou, který je vlastně střihač a můj kolega, se kterým jsem zakládal úplně původně Filmochod, Adam se k nám přidal o chvilku později. A tak jsme vlastně byli tři jako velice podobní lidé, kteří chtěli ty věci dělat vlastně hrozně dobře a nelíbilo se jim, že se to všude dělá hrozně špatně. Takže se z nás tady postupně ti kverulanti a to nás přivedlo bohužel k záhubě, protože jsme nebyli schopni ty věci odbavovat dostatečně rychle a nepochopili jsme, že biznis není jenom o tom dělat věci jenom super dobře a nejlíp, jak jim to jde, ale že biznis je primárně o tom udělat tu věc dobře jako efektivně, tak abyste na tom nestratili čas primárně v tom vlastním čase, který do toho musíte vkládat a který prostě musíte jakoby do té celkové investice vždycky počítat. No, takže jsme se rozešli po nějakých 6 letech a každý jsme se vlastně vydali tak trošku jinou cestou, naprosto v dobrém, teda jako nerozešli jsme se jako v nějakém zlem, ale každý začal dělat to svoje a já jsem u Filmochodu zůstal už vlastně jenom taky chvíli, protože jsem dělal jednu velkou zakázku, která skončila tím, že jsem do ní investoval půl roku a po půl roce se ten člověk zbláznil absolutně a změnil vlastně úplně všechno, veškerý scénář na prakticky celovečerní formát a řekl, že prostě se bude dělat celý ne hraný, ale animovaný a já, protože animaci rozumím tak maximálně teoreticky stále, tak jsem ten projekt jako řekl, že do něj dál nepůjdu a byl jsem hrozně naštvaný, že jsem na něm strávil půl roku v letech, které pro mě byly vlastně, jsou ještě stále, jsou ty nejefektivnější vlastně léta práce. A byl jsem hrozně naštvaný, že půl roku nemá žádný výsledek, že jsme se nikam jakoby neposunuli. A rozhodl jsem se v té době vlastně Filmochod úplně zmrazit. A v tu chvíli jsem vlastně ten den úplně shodou náhod
ten den jediný jsem nevěděl, co budu dělat dál, protože jsem si řekl jako seru na to, prostě už ne, už prostě nebudu komunikovat s idiotama. A celý marketing prostě a všichni lidi, co tam dělají, hlavně v České republice, jsou prostě je banda idiotů. A to už tak zas moc neplatí, to se trošku zlepšilo za ty poslední léta, ale bohužel jako opravdu jenom trochu. A nicméně jsem odešel a pouze a vlastně Filmochod jsem zmrazil teda v té době, řekl jsem, že dál podnikat nebudu a druhý den se mi ozval a můj a vlastně učitel na vysoké škole, Petr Štěpaník, který přišel s tím, jestli nechci nastoupit na projekt Fine do velmi rizikové chvíle, a kdy projekt Fine byl prakticky v polovině jakoby své činnosti nebo v polovině toho projektu. Nevím, jestli projekt Fine, jestli jste o něm někdy slyšeli a někteří tady ho i zažili a na filmové vědě. A projekt Find a je projekt, který se snažil propojit právě teorii, nebo teda spíš teoretické akademické prostředí s tím praktickým prostředím. A z toho vlastně vychází můj druhý bod. A to je cesta druhá, ale nevím, kde je ta cesta první, jo, tady. Cesta druhá. A to jsou krátkodobé projekty. On vlastně, jakoby každá ta moje část je jako zvláštní tím, že je úplně odlišná jakoby v tom přístupu, jak se děje, co v ní člověk musí dělat pro to, aby se jakoby ten projekt někam pohyboval, jaká je délka toho, co tam děláte v tom projektu. Ty atributy těch projektů jsou jako extrémně odlišný. První byl víceméně jako soukromý podnikání, váš vlastní biznis. A druhý jsou krátkodobý projekty. Proč jsou zajímavé? Protože vás většinou nestihnou nasrat. To je hrozně jako, to je prostě pravda. Vy vidíte, že mají konec a to je jako téměř u každého projektu, ve kterém budete několik let, ať už to bude vaše vlastní firma, nebo to bude vaše zaměstnání, časem dojdete jakoby do fáze, která prostě do fáze deprese. Když si řeknete, toto je prostě jako nemá smysl, toto mě nebaví, to, co jsem nikdy nechtěl dělat a vidíte, jako už nevidíte to dobré, co jste na tom viděli na začátku a vidíte vlastně jenom ten zmar jakoby toho, jak se ty věci neustále opakují, jak se nedají vyřešit. A to vás vlastně hrozně štve. Ty krátkodobé projekty mají tu výhodu, že se to tam úplně neděje. A ty fáze zmaru a té deprese jsou tam jako velice krátký. Jsou to takové, oni se teda vrací víckrát za ten projekt většinou. Ale jsou velice krátký a vy vidíte totiž jako ten konec, ve kterém si můžete uvědomit, že se to jako, že to někdy skončí a víte kdy, ono to má většinou přesný deadline, jako kdy to má skončit. A pokud máte nastavené i správně cíle, tak můžete v určité chvíli říct, že ty cíle nejsou naplněné a prostě ten projekt zavřít. A krátkodobé projekty jsou nesmírně výhodné, hlavně z toho důvodu, že vám budují sociální kapitál. A každý krátkodobé projekty, čím víc projdete krátkodobých projektů, tím víc si uvědomíte, že vlastně každý ten projekt vám vybudoval nějakou novou známost, nějaký nový kontakt, který vedle vás postupně vyroste. Ze začátku to vypadá, že ty lidi jako přijdou a odejdou, ale oni za pár let se najednou začnou jako vynořovat. A najednou začne dorůstat jakoby ta generace vedle vás a začnete zjišťovat, že ty lidi se dostávají přes čtvrtou, druhou, třetí práci prostě někam jako jinam a v té práci si na vás vzpomenou, že s váma kdysi dělali podobný projekt a zase se s nima spojíte a začnou se vám ty sítě jako vlastně propojovat a zjistíte, že s nima jde spolupracovat a že se vlastně dostají na velmi zajímavá místa, kde vás zase jakoby baví s nima jako nalézt znovu ten kontakt. A proto ty krátkodobé projekty jsou nejrychlejší na to budování sociálního kapitálu, jako který je pro vás do budoucna, myslím si, jako prakticky skoro nejdůležitější věc, jak si najít práci, která vás bude bavit. Další výhoda krátkodobých projektů je, že v nich velice často dostanete zodpovědnější práci, než jakou byste kdy dostali ve firmě, která je relativně stabilní a má zaběhanou hierarchii. A v těch krátkových projektech se jako vždycky zjistí, že vlastně se některé části jakoby toho projektu podcenili a začínají se dohánět a lidé, kteří tam původně měli funkci nějakého obyčejného jako administrátora, runnera nebo někoho, tak se vlastně začínají dostávat výš a výš a dostanou třeba funkci, která je daleko zajímavější, zodpovědnější a taky je to často trošku větší výzva. A to, proč jsem říkal, teda proč tam napsaný ještě neodcházejte u toho sociálního kapitálu, ono se to teda váže i k té zodpovědné práci, ke které se můžete dostat. Je to, u projektu Fine se stala taková zvláštní věc, že vlastně na začátku, já jsem ten projekt měl koordinovat takový stáže toho projektu,
k tomu, jak to vypadal ten projekt, to vám ještě řeknu blíž. Ale ten projekt jsem měl koordinovat od začátku, ale ve finále kvůli grantovým věcem byli škrtnutí externisti a tím pádem mě tam nevzali a zaměstnali studenty. A studenti vlastně dostali tady tuhle tu velmi zodpovědnou práci, dostali se velmi rychle k extrémně zodpovědné práci a velmi dobrým kontaktům, a protože projekt Find komunikoval opravdu s filmovým průmyslem na té nejvyšší úrovni. A stalo se vlastně to, že jako přišli na to, že se jim otevřeli dveře jakoby do toho filmového průmyslu a tudíž ten projekt za sebou jako nechali a odešli do toho filmového průmyslu. Využili toho, že jim to ten projekt umožnil a odešli dřív, než skončil. A v podstatě by se dalo říct, že ten sociální kapitál v tu chvíli naprosto ztratili, protože ty lidi už s nima nikdy nebudou chtít spolupracovat. A tady tyhle ty informace se hrozně rychle jakoby šíří a je to dost nepříjemný. Docela se tím zkazíte tu možnost vlastně jako s tou sítí, kterou jste si vytvořili, potom třeba nějak dál pracovat. Projekt Find. Projekt Find byl, je každopádně na té úrovni propojování teorie a praxe. Pro mě třeba naprosto zásadní projekt. To byl projekt, který byl napsaný pod OPVK, pod operačním programem pro vzdělávání a konkurenceschopnost. A byl to jeden z prvních projektů, velkých projektů, neboť ten projekt měl rozpočet zhruba 20 milionů, kdy opravdu propojil tu teorii s tou praxí. Celý systém fungoval primárně na stážích, kdy my jsme posílali studenty primárně filmové vědy tady v Brně, v Olomouci a částečně i ve Zlíně. Jsme posílali do filmových produkcí na různé pozice, od asistentů produkce, kamery, do institucí jsme posílali do Českého filmového centra, filmové komise, do České televize samozřejmě, do všech možných, opravdu jako téměř do každého projektu, který se v té době realizoval, tak tam jsme měli stážistu. Na začátku, když se vlastně ten projekt plánoval, tak tam panovala obrovská nedůvěra, kdy my jsme ty studenty měli poslat někam, kde si o nich mysleli, že jsou naprosto jako neužiteční, že jsou to teoretici. Stejně tak asi pravděpodobně jako vy budete považovaní ve spoustě praktických jakoby, oblastech jako čistí teoretici, tak přesně takhle oni přistupovali k nám původně jako k filmovým teoretikům. Ale stalo se vlastně taková zajímavá věc, kterou jsme doufali, že se samozřejmě stane, a na to byl i ten projekt napsán, že vlastně změníme názor jakoby té praktické části, že teoretici nejsou k ničemu, že naopak teoretici na spodních pozicích jsou neuvěřitelně užiteční, protože mají za prvé o věc zájem, mají mnohem větší rozhled ve spoustě věcech, než lidi, kteří tam prostě přijdou jenom jako kamarádi, což ve filmovém průmyslu je poměrně dost běžné, že do pozic, jako jsou asistenti a raneři a různí jiní nosiči kafe, a se prostě draftují samozřejmě lidi jako z oblasti svých kamarádů. A oni najednou viděli, že prostě ti teoretici o to mají extrémní zájem, že se ptají, a že tu práci chtějí dělat, byli ochotní, milí prostě, což se u natáčení, kde je prakticky permanentní stres, se jako extrémně vyplácí. A spousta těch lidí vlastně tam zůstalo. A ten sociální kapitál právě si ty lidi na těch stážích vybudovali taky a ve finále se vlastně podařilo dostat zhruba 20 lidí, kteří mají jako stálý vlastně celý úvazek ve filmovém průmyslu na různých místech, ať jsou to už produkce nebo instituce, na spoustě míst. A to si myslím, že je vlastně největší úspěch celého toho projektu, kdy se nám podařilo nejenom ukázat, že jsou funkční jakoby na stáži, ale ukázalo se, že jsou funkční jako zaměstnanci a že navíc jakoby ty produkce vlastně chtějí. A celý ten jejich jakoby pohled na to se díky tomu projektu úplně kompletně změnil a filmový průmysl vlastně teďka za náma jako chodí pořád, i když ten projekt už skončil, a tak za náma pořád chodí a ptá se nás, jestli nebudeme mít dál stáže, jestli bychom jim nemohli někoho dát. A vlastně trošku si zvykli samozřejmě na to, že to je síla zadarmo, protože film není zrovna úplně, ať už to vypadá jakkoliv, příliš výdělečná nebo extrémně výdělečná činnost a šetří se tam každá koruna. A takže i z tohoto důvodu chtěli lidi, které to bude a které ta práce bude zajímat. A výsledky vlastně toho projektu, my jsme slíbili, že dostaneme 60 lidí na české stáže a 20 lidí na zahraniční stáže a ve finále jsme udělali dohromady přes 180 stáží, protože v tom druhém ročníku o to byl tak obrovský zájem, že vlastně spousta studentů jezdilo na víc stáží a spíš jsme měli problém naplňovat ty stáže studentama, než že bychom měli problém zhánět ty stáže.
Zároveň ten projekt byl naplněn dalšíma jakoby částmi. Udělali jsme 3 mezinárodní konference, k tomu se jezdilo na mezinárodní exkurze do vlastně filmových center, jako do Kodaně, do Berlína, do Cannes, na festivaly a spoustu jako vlastně subprojektů, který k tomu byly přiřazený, byly tam praktické workshopy. Vznikla třeba, pokud někoho zajímá už ta praktická část třeba střihu, tak pod tím projektem vznikl takový 18-dílný krátký miniseriál vlastně o Final Cutu, o stříhání ve Final Cutu, který není jenom o technicky jako o střihu, ale i hodně vlastně o tom workflow, jako jak přemýšlet nad tím, když stříháte, abyste šli po nějakých logických krocích. A další, co bylo na tom projektu poměrně dost zajímavé, bylo to, že měl teoretický rozměr. Celý ten projekt nebyl postavený na to, aby se z teoretiku stali praktici pouze, ale aby teoretici viděli tu praxi jako zblízka a mohli vlastně třeba pokračovat v té své teoretické, v té své teoretické práci. A spousta těch lidí prostě nechce být praktiky a pochopila, že na filmovou vědu chce jít kvůli té teorii a ne kvůli tomu, že je to pro ně nějaký přestupný krok třeba k filmovému nebo k celkové audiovizuální produkci. A začali psát vlastně práce, které se týkají klasického production studies, kdy začali psát práce o určitých částech jakoby vlastně filmového průmyslu. A navíc všichni odevzdávali pravidelné reporty každodenní o tom, co vlastně se jim děje na té stáži, z čeho vzniknul samozřejmě opět jako neuvěřitelně velký balík jakoby informací o tom, co se děje ve filmovém průmyslu, který je takový jeden velký román vlastně, obzvláště u některých produkcí je to dost zajímavé. A to byl projekt Find. A potom cesta třetí, a to je tam vlastně, kde jsem momentálně, je veřejná správa, protože pracuji pro Státní fond kinematografie. A to je vlastně taky potenciálně možná třeba místo, kam se můžete dostat. A tato část, ať už jsou to instituce státní, nebo obecní, nebo jakékoliv jiné, tak mají často právě tady tyhle ty atributy. Jakmile nemáte kolektiv, který by tam pracoval jakoby pospolu a rozuměl si, tak ta práce je naprosto k nesnesení a prakticky se nedá vůbec tam jako být a nemá smysl jí skoro dělat. Jo. A máte tam poměrně nízký plat, protože jste tabulkově zaměstnaný státem, takže vám ho nikdo nezdvihne za to, že jako tu práci děláte dobře, maximálně vám někdo dá občas nějaký bonus. A do toho jste zavaleni úplně extrémním množstvím jako pravidel, které jsou naprosto nepochopitelné. A to je úplně jako v nejstručnější možný variantě a ta státní správa nebo veřejná. A co se týká Státního fondu kinematografie, já jsem do Státního fondu kinematografie nastoupil taky díky Findu. Protože když jsem ho začal koordinovat, tak jsem řekl, že musím jet na tu stáž jako aspoň na chvíli, třeba na 10 dní, abych si to zkusil, jak se cítí, psát ty deníky, psát všechny ty opruzy, které kolem toho byly, které všichni studenti úplně nenáviděli. Protože pracovali 20 hodin na place a potom ve 4 hodinách byli rádi, že spí, místo toho by museli psát nějaký blbej deník. Jako. A tak jsem si říkal, že to musím zkusit, jak se cítí. A šel jsem do Státního fondu kinematografie a vlastně dodělal jsem projekt Find a už v průběhu projektu Find jsem v podstatě pracoval pro Státní fond kinematografie a oni si mě tam potom chtěli nechat. A myslím si, že si mě tam chtěli nechat primárně kvůli tomu, a že jsem se furt na něco ptal, že mě furt zajímalo, jak to funguje a furt mě zajímalo, co tam, proč tam není něco. A začal jsem vlastně těma otázkama formovat spoustu takových černých děr, který ten fond v tu chvíli měl, protože Státní fond kinematografie vzniknul vlastně, se oddělil od Ministerstva kultury v roce 2012, takže je to relativně mladá instituce. Změnil se kompletně zákon, vlastně ta instituce má celou novou jakoby strukturu, financování, úplně všechno, osamostatnila se. A teďka se nějakým způsobem snaží najít nějaký model fungování, který jako ten zrod je dost bolestivý, protože samozřejmě přestože operujeme ročně s 1 miliardou, tak je nás tam dohromady 15 takový v tom fondu, což je prostě extrémně malé číslo na to množství agendy, kterou vedeme. A tudíž zakládat ještě nějaké nové věci, což já samozřejmě jsem naprosto nejhorší úředník na světě, jednoznačně. Já jako napsat spis, ve kterém máte napsat, co se má kam odevzdat a komu to má potom přijít, je pro mě asi tak zhruba stejný úkon, jako pro někoho jiného napsat analytickou studii. Jako. Takže se tomu zásadně vyhýbám a tím si tvořím spoustu problémů. Nicméně mě mají pořád rádi a pořád mě tam chtějí. A to hlavně z toho důvodu, že vlastně dělám ty věci, na které tam nikdo jako vůbec nemá čas a ani nad něma nepřemýšlel, že by je mohl dělat.
A tady se mi vlastně začalo vracet, tady se dostávám jakoby na pomyslný konec jedné části toho, co vám chci říct, a začnu se pomalu vracet k tomu, co už jsem říkal na začátku. Protože tady se mi začaly zúročovat vlastně všechny ty věci, jakoby tam mnoho z těch projektů, a to je ten střet zájmu, kvůli kterému jsem celý ten panel nazval tak, jak jsem ho nazval. A protože já jsem vlastně ani jednu z těch prací neopustil. Filmochod funguje dál, Filmochod vlastně v době, kdy jsem ho zmrazil a šel dělat Find, tak postupně se začalo ozývat čím dál více lidí, že něco chtějí. Já jsem je tak nějak jako odbavoval, potom jsem nastoupil do státního fondu na plný úvazek a v tu chvíli jsem zjistil, že vlastně pracujeme jakoby dál, že je obrovské množství projektů, které jde dělat a že bych je vlastně mohl všechny dělat, ale něco chci. A nechal jsem si Filmochod a Filmochod vlastně teď momentálně má za sebou poměrně úspěšný rok, kdy jsme dělali pro Google, pro Coca-Colu a stabilně děláme Proton už spoustu let, vrací se nám spoustu klientů, takže jakoby máme docela dobrý portfolio jakoby i té činnosti. A vlastně tím Filmochod jakoby neustal. Ale v tom státním fondu, kde vlastně jsem nějakým způsobem začal tvořit něco, co by se dalo nazvat oddělení výzkumu. A do podpisu v e-mailu si píšu Head of Research Unit, protože jsem tam sám, což je velmi výhodné. Ale na evropské úrovni je to jako joke, kterým se mi vždycky podaří prolomit svoji relativně špatnou angličtinu. A že se zasmějeme tomu, že Head of Research Unit znamená, že si velím sám. A to je jakoby velká výhoda, protože ty věci, mám velkou důvěru jakoby vlastně toho vedení státního fondu nebo ředitelky, a která je můj jediný nadřízený a prakticky se nechová jako můj nadřízený, ale chová se spíše jako partner a vlastně umožňuje mi dělat ty věci tak trošku, jak já chci. A zároveň bych řekl, že mě ani finančně úplně nelimituje. A když jsem vlastně nastoupil do fondu, tak samozřejmě jedny z prvních věcí, které se tam museli udělat, bylo trošku udělat refresh i vizuálního stylu. A museli jsme změnit ten katastrofálního lva v Airbus a nekonečně dlouhým nápisem a Státní fond pro podporu a rozvoj české kinematografie. A chtělo to prostě kompletní jako redesign i s tou strukturou. Vlastně změnil se jakoby fond po stránce fungování nebo po stránce té instituce, tím, že se stala samostatná. A tím pádem jsme chtěli měnit i ten výraz. A v tu chvíli všichni zjistili, že vlastně nikdo nerozumí vůbec žádnému, jako, ať už designu, ale primárně třeba brandingu, že nerozumí tomu, jakým způsobem vlastně vytvořit novou vizuální identitu. A teď tam stáli ty lidi před nimi a něco jim vysvětlovali a oni vůbec nevěděli, o čem se s nima baví ti designéři a tak dále. A že bude potřeba dělat nový web a že je potřeba vytvořit databázy pro online podávání žádostí. A takovéhle jako IT věci najednou prostě bylo, se otočili na mě a řekli, jako, to je tvoje část. A schytnul jsem to já. A nicméně schytnul jsem dobrýho partnera na té druhé straně, protože spolupracujeme se studiem X-Lovers, kteří jsou, musím říct, jako výborní designéři. A od nich se mi vlastně neustále vrací feedback, hlavně ať nikam neodcházím. A ten důvod, proč nechtějí, abych někam odešel, je ten, že se baví s někým, kdo je nešikanuje za blbosti. Kdo jim prostě neříká to, co vám řeknou všichni klienti, když jim odevzdáte nějakou práci. A já to znám z té druhé strany, vlastně z pozice jakoby té filmochodí práce, kdy ty klienti vás neustále, ale neustále šikanují něčím, co je naprosto bezpředmětné. A zabírají vám čas na tu reálnou práci. A vlastně tohle, jsem teďka jakoby na té druhé straně toho zadavatele, poměrně jako velkého zadavatele, který do toho sype jako nemálo peněz. A je tam, jakoby ta komunikace je pro ně extrémně příjemná v tom, že když dostanu od nich nějaký výstup, tak se na ně podívám a řeknu jim, že je dobrý. Když ho pošlu dál, tak dostanu třeba, když jsme dělali časopis teďka do Berlinále, kde jsme koupili za neuvěřitelných 160 tisíc obálku, na kterou jsme dělali jako nějaký design, tak když jsme dostali tu obálku od designeru, tak já jsem řekl, je to super, je to výborný, byl to skvělý nápad, všecko. A když jsem to poslal dál, protože jsem to musel zkonzultovat ještě s dalšíma spoluinvestorama, kteří do toho dávali peníze, naštěstí méně než my. My jsme do toho dávali nejvíc, takže jsem ve finále mohl šikanovat já je. Tak ti první, co řekli, bylo, to písmo, není to písmo malý? A neuděláme to kapitálkama? A já jsem si říkal, o můj bože. A tak jsem to všechno jako vlastně vstřebal já a těm designérům už jsem to ani nepředal. Všechno jsem řekl, já jsem jim řekl to, co by museli říkat ti designéři.
A řekl jsem jim, že opravdu větší písmo není možné, protože by to vypadalo nemožné. Kapitálky jsou absolutní blbost, protože nikde jinde v tom textu nejsou. A třetí velikost písma je absolutně proti pravidlům designu a tak dále a tak dále. A snažil jsem se jim to vlastně sám vysvětlit. A něco z toho se mi podařilo odlifrovat. Potom jsme změnili písmo o půl bodu, takže to nikdo neviděl, ale všichni jako si mysleli, že to je lepší, protože to bylo lepší samozřejmě. A nikdo si to ani, když jsem se ptal, jako vytiskli jste si to třeba jako v té velikosti, ve které to potom bude jako na tom stánku někde ležet, tak to samozřejmě ne, oni mají dost zkušenosti, oni už ten formát viděli tolikrát v tom Berlinále, že samozřejmě ví, jak to bude vypadat. Říkám, dobře, tak fajn, tak my to teda zvětšíme, tak jsme to zvětšili o půl bodu a tím jsme uzavřeli celou tuhle tu diskuzi a bylo to podle nás. A nicméně právě tahle ta komunikace, která jakoby vychází ze zkušenosti, jako z té praktické, a, nebo z, té, jako z toho soukromého podnikání, se mi teďka extrémně hodí v tom, že tu činnost s nima a můžu dělat daleko rychleji, je mnohem efektivnější. Můžeme si dovolit mnohem víc experimentovat, protože oni nejsou a v takové té klasické letargii vůči klientovi, kdy vidí, že prostě je úplně nesmysl mu cokoliv jako radikálnějšího nabízet. Takže náš současný, jako celý náš vizuál, a potom, já nevím, jestli mám ho zvládnu ukázat, že mám celý v kompu, ale nemám žádnou redukci. A zkusím to nějak potom vymyslet. A je sám o sobě dost radikální na státní instituci a myslím si, že to bude jako chvilku bolet, než si na to všichni zvyknou, ale pak to bude určitě, pak to bude dobrý, stejně jako bylo ten vizuální styl, který na začátku taky byl přijat tak nějak jako sou-sou, který je velice minimalistický a nakonec se etabloval jako velmi dobře. A do toho se mi extrémně vrací ten find, kdy teďka v té práci znám z findu velké množství těch producentů, protože jsem s nimi předtím komunikoval ty stáže. A zároveň Find byl pořád projekt, který byl na akademické půdě a ta akademická půda je pořád mým dlouhodobým partnerem, se kterým se bavím o spoustě dalších věcí. A vlastně tu nejdůležitější věc, kterou v tom fondu chci dělat, kromě tady všech těch opičáren, které jsou nutné dělat, tak je vlastně založit to výzkumné oddělení tak, aby se v té kinematografii, jako aby k ní existovaly data, které prostě neexistují, protože kinematografii tady v podstatě nikdo, jako současnou kinematografii, jako vůbec tu production studies a data z production studies, tady vlastně vůbec žádný nejsou. A proto jsme teďka vlastně doděláváme, po 3/4 roce doděláváme obrovskou studii na vývoj, která je vlastně první velkou, dobře metodicky vedenou studií na současné poměry vlastně ve vývoji celovečerních filmů. A je to vlastně studie, která má 150 stránek, je opravdu má kompletně všechno to, co jsme od ní chtěli a bude strašně dobře sloužit problémům, které máme ve fondu, do kterých nebudu úplně zabíhat. A vlastně jsem z toho strašně jakoby nadšený, že to je přesně to, co jsme hledali. Stálo to docela dost peněz vlastně a pro představu taková studie. A my jsme ji udělali levně, protože to bylo s univerzitou a stejně stála téměř milion. A s normální jakoby komerční firmou, která by nám takovouhle studii dělala, tak bychom se dostali třeba tak na 2-3 miliony. Takže ta studie byla i celkem drahá, takže opravdu musí sloužit, neboť čeho se všichni bojí ve státním fondu je primárně NKÚ. A to je úplně největší strašák. A vždycky musíte všechny věci obhájit. A myslím si, že právě tady tenhle ten krok je první krok k tomu, a že vlastně jakoby ten fond začne vytvářet i něco jiného, než jenom tu administrativu a začne dělat i nějakou jako skutečnou podpůrnou činnost té kinematografie. A vlastně tady se mi opět vrátila jakoby jedna část toho, co jsem dělal, a to byl ten sociální kapitál, který jsem si vybudoval předtím jako v rámci ať už studia, protože jakoby Petr Štěpaňka znám primárně ze svého studia na vysoké škole. A potom z projektu Fine samozřejmě, kdy znám spoustu jakoby dalších lidí z té akademické sféry, se kterými jsem měl možnost to konzultovat. Věděl jsem, za kým mám jít, když jsme psali veřejnou zakázku, což je nekonečný oprus, jako celá ta jakoby administrativní část. A tak vlastně konzultovat ty obsahové části bylo jako nutné s různýma lidma. A když ty lidi prostě nemáte, tak tu práci nejste schopni pořádně dělat. Protože všechno prostě nevíte, všechno se jako nenaučíte z knížek, jako spoustu věcí prostě získáte jedině tím, že se s těma lidma budete bavit a budete říkat jako hele, já tomu nerozumím, potřeba bych pomoct a vysvětlit to. A tím se vlastně dostávám jakoby k tomu zacyklení a k tomu střetu zájmu, protože vlastně cokoliv, co dělám, je střet zájmu v tom dobrém slova smyslu. A to je ten, že každá ta věc, kterou jsem kdy dělal, tak ji dokážu nějakým způsobem pořád zúročovat jakoby v té práci, a kterou v tom projektu třeba, který v tu chvíli dělám. A ta moje rada jako asi největší do toho,
do toho budoucího života jako sobě i vám, je prostě neustále spojovat ty světy, které zdánlivě vypadají, že jsou jakoby nespojitelné. Ono opravdu někdy jako ten akademický svět vypadá naprosto nepropojitelně jakoby s tím praktickým nebo ten teoretický, ale dneska jako čím dál míň je to pravda, čím dál víc jsou ti teoretici hrozně jako mocní v tom, že dokážou zacházet s daty a umí si představit jako úplně jiné roviny uvažování, než si představují ti praktici, kteří se na to dívají prostě jedním úhlem pohledu a možná ho dělají dobře, jako možná prostě ten jeden jejich směr, to je jedno řemeslo, ten způsob, jakým ho provozuju, je skvělej, ale v podstatě to nejsou schopni dělat nějak jinak a to je výhoda jakoby teoretiků, podle mě. A potom je tam samozřejmě ta praxe, když si založíte firmu a hned na začátku, tak se můžete tolikrát spálit, že vás to naučí strašně moc jakoby věcí, které se vám taky potom hodí do života a jedna z nich, a možná jedna z takových hodně důležitých je, že vás to naučí zůstat v klidu, i když mluvíte s naprostým idiotem. A to je jako věc, kterou se dřív nebo později musí naučit podle mě každý, kdo chce v životě pracovat s lidma. Protože těch potkáte ať v jakémkoliv projektu vždycky, aspoň jednoho. Vždycky se tam někdo najde. A v takovou chvíli, jako když neumíte zachovat klid a prostě toho člověka rovnou začnete napadat, tak se většinou stane to, že se vám rozpadne to, co jste potřebovali vy. A to je na tom to nejhorší. Vlastně to není jako o tom, že byste se vypořádali s tím člověkem, ale že si sami slušně nasedete do vlastního hnízda. Jako no. To je prostě na tom to nejhorší. A tím pádem to bylo vlastně krátké. To je ten střed jakoby těch zájmů, kde se mi pořád ty věci vzájemně podporujou a různě propojujou. Zatím jsem se nedostal do jediného střetu zájmu a to je ten, který by byl špatný a to je ten nezákonný. A to je ten, že by třeba Filmochod byl žadatelem u fondu kinematografie. To by bylo blbý, to by mě asi neskousli. A i tak už v některých momentech je to, začíná být trošku problém. Ta státní instituce je samozřejmě, její pravidla jsou hodně složitá a samozřejmě brání se nějaké korupce, a když to myslíte dobře, tak musíte vždycky myslet na to, že potom přijde někdo, kdo se po vás prostě povozí, buď z toho důvodu, že chce, anebo z toho důvodu, že má vlastně tak trochu jako pravdu, že to takhle úplně dělat podle těch pravidel nejde a nelze je obcházet. A to je vlastně všechno. To bylo rychlý, že? A ne, já bych chtěl, abyste se spíš ptali možná, jakoby, co vás třeba zajímá, jakoby, ať už z jakékoliv té sféry. Pokud byste se chtěli na něco zeptat, potom vás napadlo, tak mě napište ideálně, mě napište přesně tam, kde se to jako, k čemu se to váží. Mě to dělá docela pořádek v mailech, který mám hodně. Ale ptejte se asi klidně teď, to bude možná lepší, ať to neukončíme moc brzo. Klasické ticho, tak já se napiju. V současnosti funguje podobný projekt. My jsme inspirovali vlastně Europarlament, k podivu. Teď nevím, já mám takový pocit, že buď Jourová, nebo Dlabajová, teď nevím, jedna z těchto dvou, iniciovala projekt právě v rámci, v rámci Europarlamentu nebo komise, kdy posílají právě studenti ze všech možných škol, jako nás, oni to hrozně jako zvětšili. Nemá to ten teoretický, vlastně ten teoretický background, který jsme zatím měli my, ale vlastně mají už jenom ten čistý cíl, jakoby spojit tu teoretickou část, nebo spíš jako studijní s tou praktickou. Trošku se z toho vytrácí jakoby některé atributy, kterými jsme do toho právě vkládali, na kterých si myslím, že to teda hlavně stálo, ale pořád třeba nám teďka dávají stážistu na právní oddělení jako z právních univerzit a posílají nám strašně vtipná videa, to je úplně nejlepší. Tam je kritérium, že neposíláte životopis, ale posíláte video sami sebe. Takže vybíráte ty lidi jako z videa, to je úplně neuvěřitelné. Je to rozmožený, teďka nevíš to náhodou, jak se to jmenuje? Proč by ne? To je ono, no. Jo, já jsem si říkal, to má nějaký takový super název, no. Jo. Takže jo, proč by ne? Ale jinak o žádným vlastně podobným úplně projektu nevím. A my jsme ten projekt jako nabízeli
No už jako vlastně zrecyklovat na nějaký jakoby jiný, na nějakou jinou univerzitu. Problém byl, že vlastně skončily operační programy. Teďka je taková pauza trošku a čeká se vlastně na vyhlášení nových. A plus on ten typ vlastně už je jakoby vyčerpaný, oni to píšou, já tomu teda úplně dokonale nerozumím, tedy jako operačním programům, tak to mě omluvte, když tak, že vlastně jakoby na sebe nějak navazují ty operační programy a nejde úplně jako vzít ten stejný projekt a vyhlásit ho prostě znovu, jako, i kdyby to bylo jako na jiné univerzitě, tak vlastně ty projekty se píšou tak, aby právě naopak využívali těch starých projektů. Takže my jsme navazovali zase na nějaké jiné projekty předtím, které už škola dělala. No. Come on, no, výborně. Dobrovolnická činnost? Dobrovolnická činnost se dá zahrnout do všech těch cest, jo. A to je v podstatě, jakoby ty stáže fungovaly na velice podobné, jakoby bázi. Já si myslím, že pokud chcete jít někam pracovat, jako jít si to zkusit, tu práci, tak tam prostě napište. Jako my v podstatě, kdyby nám někdo napsal teďka do státního fondu, že by chtěl jako do fondu jít na stáž a byl by tam třeba 2-3 dny v týdnu, tak by my jsme mu řekli okamžitě ano, přijďte za náma, my vám řekneme, co bychom po vás chtěli a vy nám řeknete, jestli to chcete dělat. Jako takovýhle dobrovolníka jako bereme okamžitě, protože prostě my nemůžeme navýšit kapacitu lidí jako takhle. A je velmi pravděpodobné, že tomu člověku prostě dáme klidně i peníze, pokud prostě bude fungovat, protože my mu můžeme dát nějakou dohodu nebo něco. Ale je pro nás docela těžký takový lidi vlastně najít. Jo. A zaprvé kvůli tomu, že celá ta báze jako Findu, která je docela dobrá databáze lidí, tak je bohužel v Brně, takže jako do té Prahy potom ty lidi se hůř dostávají. Ale je to o tom prostě tam fakt jako napsat. Já si myslím, že valná většina i firem, jako i v tom soukromém sektoru, teď třeba můžu mluvit jakoby za filmový produkce, i třeba Filmochod, jako v podstatě to stejný. Jo, jako pro ty lidi je vždycky nějaká práce. Buď je jako jednorázová, že máte projekt, nějaký natáčení nebo něco a jako sakra se vám hodí, že tam máte jednoho člověka navíc, protože to je ruka, která se tam jako nestratí a na to natáčení jako se užije prostě každýho a pokud ten člověk chce vidět, jak to natáčení funguje, co všechno se tam děje, chce se občas zeptat prostě na podrobnost, to, tak to jako není, vlastně není žádný problém. No. A většinou se právě i u toho, i u těch i malých produkcí, jako Radim Procházka je úplně 5 produkce, to je taky jeden člověk třeba jako já, akorát dělá film. A já dělám primárně spíš jakoby komerci ve Filmochodu, takže i on ty lidi prostě bere s tím, že jim jako dá prvně nějakou, že je vezme zadarmo a pak když vidí, že ty lidi funguje, tak on jim automaticky zavolá znovu, protože takový lidi se hrozně cení, jako zvláště u filmového průmyslu úplně extrémně, tam vlastně to chodí, takže jakmile se jednou etablujete v tom týmu, tak je téměř nemožný vás nahradit, protože prostě vás ty lidi chtějí, že oni potřebují vědět, že se ty věci budou dít přesně tak, jak oni si představují. Protože když se u filmu něco neděje, jakože tam se neděje nic podle toho, jak si všichni představí na začátku, tak každý člověk, který jenom trochu plní to, co si ostatní na začátku představovali, je vlastně hrozně cenný, protože to nerozkládá ten systém. A stejně tak asi u těch projektů tam ne, to je asi jediný, kde si myslím, že vlastně ta dobrovolnická činnost podle mě moc jako neexistuje, nebo neexistuje, těch projektů je asi nekonečné množství a ty možnosti neexistují, ale tam je to spíš ty týmy jsou prostě nastavený nějak a buď vezmou někoho, koho potřebují, ale zaplatit, aby věděli, že bude fungovat, protože článek, který jim zase vypadne někde v průběhu, by pro ně mohl být velký problém. Takže tam možná ne, ale jako v těch celoročních provozech nebo v těch vlastně provozech, které fungují pravidelně, si myslím, že tu dobrovolnou práci najdete skoro vždycky. Je to otázka prostě napsat do dostatečného množství firm, které vás zajímají. A na tomhle vlastně funguje i ten i Erasmus, já nevím, ještě pořád jakoby ten typ, ten pracovní Erasmus. No, kdy můžete jít přímo do firmy ven a vlastně domluvíte si firmu a když jste dostatečně jako drzí, dobrý a já nevím co, tak vás prostě vezmu a získáte úplně skvělou zkušenost. Máš prostě 60 nebo
Ne. Ne, udělal by, strašně moc věcí bych asi udělal jinak, ale já si to vždycky myslím v té chvíli, jako kdy to říkám, že bych ty věci udělal jinak, a pak za rok zjistím, že vlastně to bylo úplně jako naivní, jo? Že to bylo, já jsem si dlouho myslel, že Filmochod jsme měli, nebo respektive já si to myslím, jenom že to je otázka nastavení jakoby toho kontextu, který je ale nastavený jenom jednou v té době, tak jak byl. Já jsem dlouhou dobu a pořád si vlastně myslím, že Filmochod měl vzniknout daleko později, až my všichni, jako kteří jsme ho zakládali, Jiří a Adam, vlastně byli zkušení, měli za sebou a už tu praxi prostě ve firmách, věděli jsme, jak řídit, viděli řízení firem a věděli, co to je podnikat, měli tu zkušenost prostě s těma, jako s tou skutečně jako komerční činností a tak. A to jsem si jako dlouhodobu myslel, že nám vlastně hrozně chybí ještě v době, kdy jsme byli spolu a Filmochod jsme dělali spolu. Ale teďka zpětně si myslím, že to je jako blbost, protože kdyby to tak bylo, tak bychom se asi zase nikdy jako pravděpodobně nepotkali, protože už by se ty naše cesty jako hrozně rozdělily jako tenkrát a už by bylo mnohem složitější vlastně se zase potkat. Takže to jakoby úplně nedá říct. Jako změnil bych určitě spoustu jakoby drobných prvků na, po té cestě, to je jasný. To prostě tam těch chyb, které jsme udělali obzvláště v rámci Filmochodu, je extrémně mnoho. A fond, který je momentálně se rozvíjející, jako poměrně dost rychle se rozvíjející instituce vlastně, a tak tam ty chyby jsou opravdu v řádech jako hodin, které se tam objevují a které se jako řeší a v řádech dnů si říkáte, že byste to udělali úplně jinak. A do toho se vám motá prostě vláda, ministři a Babišové a Sobotkové a prostě všichni tady tihleti šmoulové, kteří mění názor jak na běžícím pásu. A nebo případně se snaží udělat něco úplně opačně, než chcete vy, a vy se snažíte přizvědčit, že to je blbost. A, takže tam, jako, tam je to vždycky, tam bych to jako změnil takhle jako krátkodobě, bych měnil pořád něco zpětně. Ale z dlouhodobého pohledu asi ne, jako ty věci se tak prostě dějou. Já si pořád prostě myslím, že člověk by měl každou tu příležitost hrozně rychle zvážit a rozhodnout se, jestli ji chce jakoby dělat, jestli mu něco přinese. Měl by si hrozně rychle zaprvé nastavit cíl, co od toho chce, když vstupujete prostě do toho nového projektu, nové práce, nové a zakládáte prostě nějaký vlastní biznis, tak to, co bych změnil třeba u Filmochodu na začátku, je, že bych daleko víc přemýšlel nad tím, co s ním chceme dosáhnout. My jsme ho založili prostě proto, protože jsme chtěli točit. To bylo všechno, co jsme v tu chvíli chtěli. A vyrábět ty hezké obrázky jako a dělat ty, a časem asi dělat ty filmy. Jo. A což se vlastně jakoby nezměnilo, vlastně ty filmy jako chci dělat pořád, akorát jsem ten jeden z těch střízlivějších, který si na to ještě klidně chvíli rád počká a ve státním fondu zjistím, jak ho financovat a v projektu Fine jsem zjistil, jak to ti producenti dělají, ve státním fondu si vybuduju celé jako oddělení pro to, abych zjistil, jak to celé dokonale funguje a potom to teprve někdy na starý kolena půjdu dělat. A nevím, možná. Nicméně vždycky se je nejdůležitější prostě říct, co od toho chcete, jakoby od té práce, když do ní lezete. Projekt Find pro mě byl jednoznačně a jdu do toho proto, protože mi to otevře dveře jako o kousek dál zase do filmového průmyslu, který třeba v Praze jakoby neznám, protože jsem v té době Praze etablovaný skoro vůbec nebyl. A to si myslím, že jednoznačně jakoby ten projekt splnil. A v podstatě neexistuje člověk ve filmovém průmyslu, a to teďka i díky státnímu fondu, kterýho bych neznal, protože ten okruh těch lidí není až tak velký, jsou to řádově stovky lidí. Takže vlastně to jsem si splnil. Filmochod, z toho jsem chtěl udělat jako firmu, která vydělává peníze na to, aby mě uživila, to jsem si zdá se taky splnil. A státní fond je v procesu, to je moc brzo, tam všechno trvá. To je jako, státní instituci si musíte říct na začátku, co chcete, a musíte si taky říct, že musíte být hodně trpěliví, protože tam trvají ty věci úplně, to je prostě jiný svět. To je celé jako zabalené v nějakém prapodivném zpomalovacím gelu. Ale je to těma pravidlama, vlastně tím, že musíte, že jste tak strašně zodpovědní vůči tolika pravidlům a vůči tolika věcem, který pokud neuděláte, tak je to fakt velký průšvih. Je to průšvih buď na úrovni toho, a že vás samozřejmě buď vás vyhodí, dejme tomu, to je ten nejmenší možná, a tak potom samozřejmě sankce, který dostanete až po vyhazovu vašeho nadřízeného, kvůli kterým tam třeba jste, protože já si třeba neumím představit, že bych ve fondu byl, kdybych tam neměl jakoby svoji nadřízenou, která mi naprosto toleruje to, že mám vlastní firmu, že bydlím v Brně, že jsem 3 dny v Praze a 4 dny v Brně.
a ví, že prostě to jinak jakoby nejde, protože tady mám rodinu, tam mám práci a nemůžu se tam, ani nechci se tam přestěhovat. Takže kdybych tam neměl tu nadřízenou, což je teda hodně atypická asi pozice ve státní správě, jo, asi není jednoduché úplně vybudovat, nicméně bez ní bych tam asi pracovat nemohl. Jo, samozřejmě, tak on jako PR a marketing ve fondu funguje tak, že marketing ten jako relativně funguje, protože vlastně se snažíme jakoby zaprvé vytvořit nějakou identitu jakoby tomu fondu, takže ten marketing tam skutečně, i když je úplně jiný, než je v nějakém jako soukromém sektoru. To PR se tam prakticky neděje, jako to je, jako není, jako my to nepotřebujeme. Ale jinak v té smlouvě jako o práci mám takový seznam činností, jakože to je irrelevantní. Takže ano, jako ve fondu jsem takhle jakoby podepsaný, ale hlavně kvůli tomu, že my žádné výzkumné oddělení zatím nemáme, takže... Lubošku. Kauza Lída Bárová. Ano, to je asi jediná PR kauza, jako která proběhla. A zpětně, když jsme u toho zhodnocování, tak tam bych zrovna udělal spoustu věcí úplně jinak, teda, nebo ne úplně, ale opět se ukázalo, že krizový management při jakémkoliv velkém průšvihu je primárně v tom se k věcem nevyjadřovat, protože oni tak nějak jako vysmrdí sami. Jo, obzvláště pokud jsou v tom angažovaní lidé, kteří na vás budou házet tu špínu, ať se bude dít cokoliv, a je v podstatě jedno, jako o čem se bavíte. Kauza Lída Bárová, tu beru spíš jako to PR v tomhle tom je pro mě spíš možná jako ukázat, že ten fond se s tím vypořádává a že skutečně plní to, co řekl, že bude dělat. Vlastně jediná relevantní zpráva k téhleté kauze je, že státní fond změní prostě novelou zákon a že nebude hlasování a bodování, nebude tajné, ale bude prostě veřejné. A to ten problém docela významným způsobem jakoby posouvá k tomu, aby se ten problém eliminoval. A tím pádem jako PR zpráva byla vyslána, teď jako bude rok a půl, budeme čekat na to, než to projde mezi rezortními řízeními a než to dojde prostě k vládě a než se to schválí, ale v podstatě to je jako, ten nejlepší PR je v podstatě dělat tu práci jakoby dobře a plnit ty sliby, které v tu chvíli jako těm lidem dáte a tím pádem mít ty sliby poměrně dobře jakoby promyšlený. No. Se vůbec neptáte na to, jako, mě by hrozně zajímalo, co chcete jakoby s tím oborem dělat, kam jako, co je ten váš jako cíl, až to dostudujete. Já nevím, jestli to studujete jako jednooborově, více. Kdo to studuje jednooborově? Mě by hrozně zajímalo, jakou máte představu jakoby o tom vlastně, jako o tom uplatnění na tom trhu práce. Tak. Fakt? A tak už máte nabiflovanou odpověď v tom případě, ne? Sakra. Zatím žádná odpověď nepřišla. Tak se mě ptejte, jako, jak se uplatnit nějak konkrétně, já nevím. Já myslím, že vám jako, že jsem jako byl vlastně ve velmi podobné pozici, protože já jsem, kromě toho, že jsem si odbojoval samozřejmě start z rodiči, když jsem téměř zapíchnul studium, protože jsem založil firmu jako a studium šlo do háje, že jo, samozřejmě. Téměř automaticky, jako ruku v ruce, se začal rozplývat ten čas jakoby toho studia na nekonečně dlouho. A vlastně se to děje až doteď. A tak já jsem v té době vysvětloval svojí matce velkou teorii o tom, že je vlastně dobrý založit si vlastní firmu rovnou na škole, protože člověk jedině tak může získat tu praxi. A to v té době byla pravda. Jako. Dneska už to pravda prostě není. Dneska je spousta jakoby příležitostí jít pracovat někam jinam. Třeba ten projekt Fine, kdyby byl v mé době, tak si myslím, že jsem dneska úplně vlastně někde jinde. Jako. Pravděpodobně jsem fakt ve filmové praxi. Asi jsem pravděpodobně u normálního klasického celovečerního hraného filmu, který mě vždycky zajímal a zajímat bude. Protože mi prostě někdo takhle otevřel dveře a řekl jako vyber si a běž kam chceš. A studenti chodili na natáčení jako Child 44 Ridleyho Scotta, kde tam jako zaučila jenom do toho projektu v České republice zaučila skoro miliarda. Takže to bylo jedno z největších natáčení, nebo vůbec největší natáčení, který se kdy v České republice jako odehrál, ať už budete Jamese Bonda, Mission Impossible, všechny tyhle ty filmy.
tak prostě to bylo úplně jako gigantické a bylo tam jako dohromady, nevím kolik, myslím, že nějakých 15-20 studentů tam mohlo být, kteří tam byli nasazeni do všech možných departmentů. Pak jsou tam všechny možný stáže, kdy to bylo ke klasickým jako českým celovečerním hraným filmům, k menším jakoby projektům. Takže tam se dalo dostat prostě kamkoliv. A já když jsem, to bylo vtipný bylo, že když začal projekt Find a já jsem pro něj nezačal pracovat, tak jsem si říkal, aha, brať, přihlásím se asi zpátky do školy, které bych měl dostudovat, že bych pokračoval dál, abych mohl jako využít projekt Find. Bohužel se mi to nepovedlo a musel jsem pro něj pracovat. Ale nakonec to skončilo hrozně dobře, protože jsem šel na jednu jedinou stáž a ta byla vlastně hrozně dobrá, no, takže... A zase jsem tam zůstal. Já kam vlezu, tam zůstanu, to je hrozný. Takže ten jako... Z té teorie asi akorát je pro vás podle mě nejtěžší, stejně tak jako bylo pro mě říct si, co chcete dělat asi, no. Že to je takový ten jako bod zlomu, když vám nikdo nenabídne nic konkrétního, jako řekne, hele, nechceš jít sem? A řeknete, jo, bylo to vypadá zajímavé, tak já se tam půjdu podívat, teda, no, tak jo, tyjo, ono je to docela dobrý, ono je to docela zajímavý, to je spousta věcí se zajímavých, tak na to napíšu diplomku, protože už to vlastně dělám tak napůl, tak teď už jsem dopsal diplomku a už to dělám tak dlouho, že si mi, jako, že to budu dělat asi dál a je v podstatě jako, tak nějak se jako etablujete prostě do určitého směru, který vám potom dá práci. Takže si myslím, že jako, tady ty projekty mají z tohohle důvodu význam a pro vás je nejdůležitější prostě si říct trošku, jakoby, co chcete, no. Ale chápu, že ne každý vidí ve všem potenciál ty věci spojovat. Jste takový klidní. Si mě potom můžete jít zeptat úplně jako sami, jo? Nebo...